Město Napajedla trochu s předstihem oslavovalo svatého Václava. Slavnosti organizuje město společně se zdejším divadelním souborem Zdeňka Štěpánka, a to už 17 let. Před 17 lety se taková skupinka napajedelských aktivních občanů, kteří rádi pořádali akce, tak se rozhodli, že tady tu akci uspořádají. Původně šlo jenom o ten kostýmovaný průvod městem a rozrostlo se to na vlastně už celodenní akci, od rána do večera máme program. Každoročně se akce účastní i řada hostů, kteří pomáhají vytvořit tu pravou středověkou atmosféru. Ta začíná už jarmarkem tradičních lidových výrobků, kde je možné uspokojit chuťové buňky a kde nechybí ani dobová muzika. Svatováclavské slavnosti jsou ale především o kostýmech, rytířských soubojích a středověkých průvodech. Letos divadelníkům s programem na nádvoří nového kláštera vypomohla divadelní a šermířská společnost Exulis. Ta zahájila první středověký blok, kterému ale předcházel slavnostní příchod Václavovy družiny. V Napajedle bychom měli vystoupit s programem Toulky českou minulostí, což je vlastně program, se kterým se představíme divákům už po několikáté v této sezóně. A de facto vystoupíme z období středověku, renesance i novověku, takže diváci uvidí hned tři období. V neposlední řadě samozřejmě rytířské souboje, což vlastně každého šermíře zdobí, ale snažíme se nějakým způsobem tam zapojit i diváka, takže bude tam i tanec, de facto bude tam nějaká taková interakce s publikem. Na kolena poklekněte před krásnou princeznou Lucí, pozdravte ji pokynutím hlavy teď, povstaňte, bojovým pokřikem pozdravte svého soupeře teď. Každý podle svého kusta. Rytíři a jejich doba byli samozřejmě největším lákadlem programu. Kromě nich si ale návštěvníci mohli prohlédnout i celou řadu městských památek. Navíc v doprovodu kostýmovaných průvodců. K vidění taky byly prostory kostela, muzea, ale i radnice z věží. V rámci svatováclavských slavností pak bylo možné projet se lodí nebo třeba navštívit zdejší hřebčín. K němu zájemce dovezl vláček, který startoval od radnice. Hlavní program se pak konal pod rouškou tmy a patřil jen a jen rytířům a kejklířům.